Včera 14.10.2025 jsme měli šťastnou hodinku, chytali jsme Pokémona s názvem Petilil, objevoval se úplně všude, ve všech zákoutích, u potoků, pod stromy, prostě úplně všude. Když jsem jich nazbírala dostatečné množství, abych měla candiesky na evolvnutí, tak jsem si ji evolvnula, jak vidíte, na Lilligant. Roztomilá taková, mně to připadá už jako panenka s kytičkami. Já jsem si evolvnula chycenou XS, já si to vždycky označuju, takže z Petilil se nám stala Lilligant XS, dala jsem jí nový útok, aby jsem jí prostě měla lepší a do toho jsem jí přidala nějaký power, ale ještě ne úplně na 100%, vylepším ji později, protože ještě budu asi evolvovat další, tak jenom abyste viděli, jak vypadá evoluce Petilil.